Testovací a očkovací centra COVID-19 jsou stále nedílnou součástí našich životů. Na Moravě se mezi ty nejmodernější bezesporu řadí víc jak desítka center GHC Genetics. Ve Zlíně, Uherském Brodě, ve Vizovicích a Valašských Kloboukách, Ostravě nebo Jeseníku. Tak dříve sem chodilo více lidí, ale pořád nás navštěvují hlavně na třetí dávku. V našem centru provádíme všechny druhy testů, PCR testy, antigenní testy a nově fast PCR test. Momentálně děláme nejvíc PCR testů a pro naše dětské pacienty máme nachystané bonbony a obrázky. Testovací centra GHC Genetics jsou vybavena těmi nejmodernějšími technologiemi, včetně super rychlého vyhodnocování PCR testů. Tak našim klientům nově nabízíme testy FAST, které vlastně umožní to, že do několika hodin bude výsledek jejich testů. Nejen vybavením pak dokáží centra poskytovat tu nejlepší možnou službu, ale i odborným personálem. Školení a odborná kvalifikace jsou totiž stavebním kamenem dobře odvedených odběrů či očkování v testovacích a očkovacích centrech GHC Genetics.